Ahoj, i v dodávce se musí udržovat pořádek a mě teď jeden takový běžný čeká, ale je to co by dub, tak jdeme na to. Nejprve si vyklepu deky a peřiny, potom vyklepat koberečky a rohošku, protože ač se to nezdá, tam se drží bordelu úplně nejvíce. Zameteme, setřeme. Super je, že to jsou asi jen 2 metry čtvereční. A potom se vrhnu na záchod, jelikož ho máme splachovací, tak je to úplná pohodička. Dále jen otřít stěny a sprchovou baterii proti vodnímu kamení. Opláchnout a co je i po každé sprše důležité, setřu stěrkou, aby se voda zbytečně nedržela v dodávce. Já potom ještě všechno vytřu do sucha, ať tam nemáme zbytečnou vlhkost. Tak, to by bylo. Další je na řadě kuchyňská linka. Otřít kachličky, vyčistit pořádně dřez, vydrbat indukční desku, ať se zase hezky leskne. Pak ještě zrcadla. Nakonec u stylu, už na to mám svůj styl a mám to v rekordním čase. Samozřejmě nesmíme zapomenout na kabinu řidiče, protože tam se tráví taky dost času a je tam hodně bordelu. Vyleštíme všechna skla, i ty vnitřní, ať máme hezký výhled. A nakonec palubku, protože to je úplně největší lapač prachu. Tak, já mám hotovo a teď už stačí jen si užít kafičko za odměnu.